Při tanci zlomíme pár srdcí a jdem domů. Mě k tanci nedostaneš. Pojď, Milouč. Já mám v srdci temno. Budu aspoň svítit. Montek je to! A přišel akorát se nám ve vlastním domě vysmívat! Dobrý večer, důstojný otče. Romeo ti popřeje za nás, za Pak oba. já si přeji vrátit mu to přání. Abychom vám nezahráli na žebra tímhle Hej! šmitce! A tvoje slova jako fanfára. Ať ohlásí to neskonalé štěstí, které nás milovaná spolu čeká. Buď láskou mou. Buď láskou